Vítám vás u nového videa. Se zpožděním ale přeci tu pro vás mám videorecept a tím je trhací bylinkový chléb. Tak jdeme na to. Těsto jsem dělala v domácí pekárně, do které jsem nejdříve nalila 180 ml vody a 20 ml slunečnicového oleje. Dále jsem přidala sypké suroviny, 30 g žitné chlebové mouky, 60 g pšeničné chlebové mouky a 210 g hladké mouky. Do jednoho rohu jsem dala 1 lžičku soli. Uprostřed moučné směsi jsem udělala důlek a do něj dala 12 g droždí. To jsem zacukrovala 0,5 lžičkou cukru a zasypala trochou mouky. Na pekárně jsem si zvolila program těsto a spustila ho. Zpočátku pekárně maličko pomohu dostat mouku z rohu a pokud je potřeba přiliji trochu vody nebo přidám mouku. Poté už nechávám pekárnu pracovat. Za hodinu a půl jsem měla těsto vykynuté a přenesla si ho na pracovní plochu, kterou jsem si pomoučnila, protože těsto hodně lepilo. Poté jsem těsto propracovala a rozválela na obdélník přibližně 30x50 cm. Nyní jsem si připravila náplň z 50 g rozpuštěného másla, do kterého jsem přidala oregano, rozmarín, pažitku, bazalku a česnek. Kolik si čeho dáte, záleží čistě jen na vás. Formu na biskupský chleba jsem si vyložila pečícím papírem a zatím ji odložila stranou. Na rozválené těsto jsem nanesla náplň, kterou jsem zasypala sýrem Grana Padano. Rozválený plát jsem rozřízla na 5 pruhů a ty jsem následně naskládala na sebe. Poté jsem je nařezala na 6 dílků. Jednotlivé dílky jsem naskládala do formy na stojato, řezem nahoru. Protože mám maličko větší formu, prázdné místo jsem vyplnila pečícím papírem. Těsto jsem přikryla utěrkou a nechala jsem ho ještě 20 minut odpočinout. Chleba jsem z vrchu potřela rozpuštěným máslem a dala ho do předem vyhřáté trouby na 180 stupňů. Pekla jsem ho 45 minut. Řídila jsem se tím, zda byl již upečený do zlatova.
Upečený chleba jsem přendala na mřížku, nechala lehce vychladnout a poté se do něj pustila. Tenhle chleba jsem určitě nepekla naposledy. Z dnešního videoreceptu je to vše a budu se těšit u dalšího. Celý recept najdete na mém blogu a odkaz na recept vám dám do popisku videa. Podpořit mě můžete lajkem u videa nebo odběrem mého kanálu. Budu se na vás těšit u příštího videa. Mějte se hezky.